Já jsem dnešní kázání nazval Území míru a ještě předtím bych vám chtěl popřát Boží pokoj a abyste se setkali dnešní den s Pánem a chtěl bych vám přečíst pasáž z Lukáše ze 6. kapitoly od 27. až do 38. verše. Je tam napsáno: Ale vám, kteří mě slyšíte, pravím, milujte své nepřátele, dobře čiňte těm, kteří vás nenávidí, žehnejte těm, kteří vás proklínají, modlete se za ty, kteří vám ubližují. Tomu, kdo tě udeří do tváře, nastav i druhou. A budete-li brát plášť, nech mu i košili. Každému, kdo tě prosí, dávej. A co ti někdo vezme, nepožaduj zpět. Jak chcete, aby lidé jednali s vámi, jednejte i vy s nimi. Jestliže milujete jen ty, kdo vás milují, můžete za to očekávat Boží uznání. Vždyť i hříšníci milují ty, kdo je milují. Činíte-li dobře těm, kdo vám dobře činí, můžete za to očekávat Boží uznání, vždyť totéž činí i hříšníci. Půjčujete-li těm, u nichž je naděje, že vám to vrátí, můžete za to očekávat Boží uznání, vždyť i hříšníci půjčují hříšníkům, aby to zase dostali nazpátek. Ale milujte své nepřátele, čiňte dobře, půjčujte a nic neočekávejte zpět a vaše odměna bude hojná. Budete syny Nejvyššího, neboť on je dobrý k nevděčným i zlým. Buďte milosrdní, jako je milosrdný váš otec. Nesuďte a nebudete souzeni. Nezavrhujte a nebudete zavrženi. Odpouštějte a bude vám odpuštěno. Dávejte a bude vám dáno. Dobrá míra, natlačená, natřesená, vrchovatá vám bude dána do klína. Neboť jakou měrou měříte, takovou Bůh naměří vám. Amen. Právě jsme četli úryvek z pasáže, která se nachází v Lukášově evangelium. A Lukáš toto evangelium, stejně jako knihou skutků, adresoval svému vznešenému příteli Teofilovi. Předtím, než Lukáš, který mimo jiné byl také lékařem, napsal toto své evangelium, on se rozhodl, že všechny tyto události velmi důkladně a pečlivě projde a prozkoumá a navíc, že tyto události chronologicky seřadí, poté je v tom pravém slovosledu zaznamenal právě v tomto svém evangeliu. Díky tomu, že on to udělal, my můžeme číst velmi silné a pravdivé svědectví o životě a díle našeho Pána Ježíše Krista. A právě toto evangelium, které Lukáš zaznamenal v tom pravém slovosledu, nám tedy ukazuje, že Ježíš tato slova, které jsme právě teď četli v úvodu, že on je mluvil krátce potom, když započal svoji slavnou službu a mluvil je krátce předtím, než si vybíral své učedníky. Ježíš si vybíral svých 12 učedníků a vybral si je a posléze se jim systematicky věnoval. Připravoval je na budoucí službu, ale také na budoucí založení jeho církve, budování a vedení této církve. A ještě tu noc, předtím než si vybral těchto svých 12 učedníků, on vyšel nahoru k modlitbě a celou noc se modlil ke svému otci, aby poté ze svých učedníků vyvolil právě 12, které nazval svými apoštoly. A Ježíš prožil tuto celou noc v modlitbě, celou noc prožil v rozhovoru se svým otcem a celou noc spolu řešili, jak a koho si vybrat za své apoštoly, koho si vybrat za služebníky, ze kterých v budoucím čase vzejde jeho svatá církev. I nás si takto vybral, on si velmi pečlivě vybral nás z tohoto světa, vyvolil si nás z tohoto pokolení, ale dal nám dokonce možnost volby. Dal nám tu šanci, abychom my se rozhodli, jestliže my mu řekneme své ano, ale dal nám i tu možnost odmítnout, když jsme slyšeli jeho slovo. Jakákoliv výzva k následování Ježíše Krista potřebuje být vždy a za jakýchkoliv okolností dobrovolná. Ne my jsme si vyvolili našeho Pána, ale on je ten, který si vyvolil nás, a to ještě před stvořením světa. My jsme ho nemilovali, ale on nás miloval ještě předtím, než my jsme se narodili. A stále nás miluje a bude nás milovat. My jsme ho nehledali, ale on velmi pečlivě nás zvolil. A zvolil nás dřív, než stvořil tento svět. Efeským 1. kapitola, tam je 4. a 5. verš, tam se píše: V něm nás již před stvořením světa vyvolil, abychom byli svatí a bez poskvrny před jeho tváří. Ve své lásce nás předem určil, abychom rozhodnutím jeho dobroty byli skrze Ježíše Krista přijati za syny. Krátce potom, když Ježíš si vyvolil svých 12 nejbližších spolupracovníků, začal kázat v oblastech Izraele a na západním břehu Jordánu. Začal zvěstovat příchod Božího království, vzýval k obrácení a k pokání a mnoho lidí se tehdy během jeho služby uzdravilo z mnohých obyvatel Izraele,
byli během této jeho služby vyháněni démoni. A pověst o tom se šířila do širokého okolí a proto, právě proto ze všech stran přicházeli davy lidí, přicházeli si za Ježíšem a jeho učeníkama pro uzdravení. A nebyla to žádná pojízdná mobilní polní nemocnice, tak jak ji můžeme znát ze seriálu Mesh, ale byl to pán Ježíš a jeho učeníci, kteří uzdravovali skrze nadpřirozenou boží moc. A kritériem těchto lidí, kteří si přicházeli za Ježíšem pro uzdravení, byla pouze jedna věc. A to je jejich víra. Víra, že budou uzdraveni. Víra v to, že Ježíš je ten, který je může skutečně uzdravit. A že v jejich životě se odehraje skutečný zázrak. Lidé přicházeli za Ježíšem a měli víru v nadpřirozenou boží moc. A na základě této víry oni si přicházeli pro své uzdravení. Tam, kde nestačila pomoc lékařů, tam přicházela ta pomoc boží. Zástupy lidí se uzdravovali a skrze pána Ježíše se zde zjevila úžasná boží moc a děly se na těchto místech znamení a zázraky. Mnoho takových znamení a zázraků se dozajista odehrálo i při tomto Ježíšově kázání, ze kterého jsme četli úryvek na začátku. A abychom si tuto pasáž trošku ještě více přiblížili, tak se vrátíme kousek nazpátek, předtím než jsme četli tyto verše. A přiblížíme se trošku ještě víc okolnosti tohoto kázání. Lukáš 6. kapitola, 17. a 18. verš, tam se píše. Sešel s nimi dolů a na rovině zůstal stát a s ním veliký zástup lidu z celého Judska i Jeruzaléma, z pobřeží Týrského i Sidonského. Ti všichni přišli, aby ho slyšeli a byli uzdraveni ze svých nemocí. Uzdravovali se i ti, kteří byli sužováni nečistými duchy. Ježíš v úvodu tohoto kázání mluvil o blahoslavení chudých, hladových a nenáviděných a mluvil také o jejich přijetí do Království nebeského a také hovořil k zástupům o radosti z pronásledování a také hovořil o údělu proroků. A poté, až mluvil ty slova, které jsme četli na začátku. My jsme četli verše o tom, že máme žehnat svým nepřátelům, že potřebujeme žehnat těm, kteří nám ubližují a že i když nás někdo bije, že mu máme nastavit druhou tvář, i když nás nikdo nenávidí, že mu máme odpustit. A dále jsme četli, že my máme dávat a nečekat nic nazpět. Když my přemýšlíme o těchto slovech, je to pro nás nepředstavitelné. Nedokážeme si to představit, nedokážeme si vůbec představit, že by něco takového bylo vůbec myslitelného, že by jsme něco takového mohli udělat. A sám člověk na to nemá, aby dokázal nastavit druhou tvář, nemá na to, aby dokázal žehnat těm, kteří ho nesnášejí a kteří ho pronásledují. A je to dáno tím, že bez Boha je tato pasáž nesplnitelná. Tyto slova se dají žít a naplnit, pouze vydáli se člověk naplno Bohu. Pouze vydáli celý svůj život Ježíši Kristu. Teprve v Kristu můžeme dokonale narovnat všechny naše vztahy, a to v církvi i mimo církev. Bez Pána Ježíše v našem životě a bez toho, že my jsme naplněni Duchem Svatým, nelze tyto boží principy v žádném případě realizovat. A tyto verše jsou radikálním měřítkem lásky, mezilidských vztahů a i chování k našim nepřátelům. A já mnohokrát jsem ve svém životě přemýšlel, čeho se vlastně člověk bojí úplně nejvíc. Čeho se bojí úplně nejvíc? A myslím, že tou odpovědí je jedna věc, že tuto odpověď na tuto otázku můžeme vyjádřit jedním slovem a tím slovem je odsouzení. Mnoho lidí, ještě více než smrti, oni se bojí odsouzení. A v první řadě se bojí toho božího odsouzení, ale my jako křesťané víme, že se již nemusíme bát božího odsouzení, že díky oběti našeho Pána Ježíše Krista na kříži z nás byla sňata všechna vina a my máme tu boží milost, že skrze oběť našeho Pána my jsme očištěni jeho svatou krví od veškerého prokletí a také od veškerých hříchů. A stále nás tato krev očišťuje, pokud my vyznáváme své hříchy. Ale jsou někteří lidé, kteří se paradoxně ještě více než odsuzování od Boha, odsouzení od Boha, bojí toho lidského odsuzování. Já už jednou jsem zde při kázání mluvil o tom, že pocházím z malé jihočeské vesnice a je to vlastně malá vesnice, kde téměř každý každého zná a všichni o všech skoro všechno ví. A stejně jako na ostatních vesnicích, nejen jihočeských, tak i na této vesnice byl takový jeden jev, že se před svými domy scházeli zejména starší obyvatelky a probírali všechno možné. Většinou to nebylo nic hezkého. My to můžeme znát třeba z filmu Zdeňka Trošky a já můžu potvrdit, že tam to byl jenom slabý odvar toho, co se dělo na těch vesnicích. A já si vzpomínám, že mnohokrát jsem procházel
kolem těchto hloučků důchodkyň a slyšel jsem, jak se baví právě o mně. A párkrát jsem zaslechl i úryvky z toho, o čem se baví. A mluvili, on se chová tak a tak, on je takový, on má takový a takový bydlení, on je z té a té rodiny. Vždycky, když jsem kolem nich procházel, tak jsem z nich cítil zlobu a hněv a bylo mi to nepříjemné kolem nich chodit. Často jsem měl z toho špatné pocity. Trápilo mě, že se takto chovají. Nechápal jsem, proč o mně mluví to, co není pravda a proč to samý mluví o ostatních lidech. Nechápal jsem, proč mě takto odsuzují, že mě skoro ani neznají, neví, proč se tak chovám, neví, proč tak vypadám a podobně. A já jsem mnohokrát viděl, když jsem procházel po vesnici, nebo když jsem chodil třeba ze školy nebo z práce, když jsem chodil kolem baráků, jak za záclonami, tyto paní hlídají, co se kde šustne a číhají, aby jim nic neuteklo. A bylo to ještě dříve, než v televizi začali dávat seriál Ulice, tak oni sledovali tu ulici přímo ze svého okna, přímo live. A já už jsem přesně, když jsem procházel kolem těch baráků po té naší vsi, jsem přesně viděl, kdy a kdo mě bude sledovat. A tak jsem viděl, že tam se hejbe záclona, že tam uskočil obličej dozadu, že tam se žaluzie prostě zahýbaly. A už jsem přesně viděl, kde a jak mě bude někdo pozorovat. A já jsem cítil, jak ty jejich oči, které jsou za tím závěsem, jak mě propichují a soudí. A vždycky, když jsem šel kolem nějakého toho okna, tak jsem rychle zrychlil, abych to měl za sebou. A bylo to, že se to dělo pravidelně. A potom jsem si začal vyčítat, proč jsem se narodil zrovna tady na této vesnici, proč musím žít zrovna na tomto místě a proč jsem zrovna z této rodiny, kterou každý nesnáší. Ale teď jsem si všiml, že v posledních 10 letech už se to neděje, protože už vymřely tyto hejterky našeho mládí. Především v dobách dávno minulých, zejména pak ve středověku, jak to známe z filmu a z literatury, lidé věřili tomu, že co se jednou řekne, to se musí také zákonitě splnit a že každá vyřčená kletba musí dříve nebo později dopadnout na toho, proti komu je namířena a že se musí 100% naplnit, že 100% musí nějakému tomu dotyčnému uškodit. Ale tyto slova ty mají pouze jediný úkol, zastrašit člověka. Aby posléze ten, který tyto slova zloby pronesl, ten, který zlořečí, získal nad tím zastrašovaným nějakou převahu a získal nad ním nějakou moc, my sami se můžeme rozhodnout to, co budeme v životě poslouchat, to, co budeme v životě přijímat a to, čemu budeme v životě věřit. Buď můžeme poslouchat slova těch, kdo nám zlořečí a nechat se svazovat těmi kletbami, které na nás posílají, nechat se srážet na kolena tou zlostí a zlobou, kterou na nás hází, nechat se zastavit těma lžima a těma nadávkama našich nepřátel, anebo tam máme druhou možnost, nebo tam máme druhou volbu. A to je poslouchat to, co pro nás má Bůh. Máme možnost si zvolit to, že my budeme důvěřovat Bohu, že my budeme hledat jeho slovo a že budeme hledat jeho požehnání a věřit jeho zaslíbením. Boží slovo je silnější než jakékoliv lidské zlořečení. Ježíš Kristus nás dokáže vysvobodit z jakéhokoliv zlořečení a z každého prokletí, které pochází z tohoto světa. Pro každého z nás má požehnání věčného života a my se nesmíme nikým a ničím nechat oddělit od tohoto požehnání. My nepotřebujeme soudit druhého, protože to je práce našeho Pána. Četli jsme, že nemáme soudit, abychom nebyli souzeni. Pán je ten, který bude soudit každého z nás a každého člověka, který žije v tomto světě. My nepotřebujeme soudit, ale potřebujeme žehnat druhým, žehnat jeho jménem. Jeho svatým jménem Ježíš. Nejen odsuzování trápí člověka, ale také nepřijetí. Já jsem v roce 2002 začal chodit s Peťou, s mojí ženou, a už od začátku našeho vztahu jsme chodili na návštěvu k její rodině, k jejímu tátovi, a on to byl soukromý podnikatel, měl něco jako stavební firmu, ale já jsem, když jsem chodil na ty návštěvy, tak já jsem se tam cítil špatně, cítil jsem se tam divně a cítil jsem, že jako kdybych tam nebyl vítaný, že mě nepřejímá a nemohl jsem si za žádných okolností k němu najít cestu. A jednou jsem tedy požádal svého kamaráda, který byl zedník, abych se skrze něho mohl dostat k tomu Peti tátovi, tak jsem ho požádal, hele, já tě seznámím s tátou svý holky, ty jsi zedník, on má stavební firmu, budete si rozumět. A chtěl jsem se skrze toho svého kamaráda dostat k tomu tátovi a vím, že jsme tam byli a po 20 minutách už já jsem tam seděl a mlčel a oni dva si povídali a byl jsem na tom stejně. Dopadlo to tak, že ten můj kamarád zůstal pracovat u něj ve firmě a já jsem na tom byl pořád stejně a asi po 5 letech našeho vztahu s Peťou, bylo to v době, když už my jsme čekali Sandru, tak její táta přišel jednou večer z hospody
a on měl takovou tu náladu, kdy byl trošku jako připitej. A já jsem věděl, že to je ta doba, kdy on má takzvaný záchvaty upřímnosti a že to je ta chvíle, kdy on mluví pravdu, pravdu a nic než pravdu. A posadil se vedle mě, byli jsme tam sami a řekl mi asi toto. Víš, já jsem si pro svoji dceru vždycky představoval někoho úplně jiného. Nějakého chlapa, ne to, co jsi ty. Někoho, kdo by jednou mohl převzít moji firmu. A potom mi říkal, já jsem si až doteď myslel, že to nějak dobře dopadne, že se třeba rozejdete, že třeba poznáš, co jsi zač. Ale když teď spolu čekáte dítě, já vůbec nevím, co teď budu dělat. Já jsem byl trošku vytočený, trošku jsem se naštval a tak jsem mu řekl, poděkoval jsem mu za jeho velmi upřímná slova, ale řekl jsem, je mi to líto, že jsme se nerozešli, že mě tvá dcera neodkopla přesně podle tvých představ, ale jestli ti to uklidní, tak já taky teď vůbec nevím, co budu dělat. A teprve, když se Sandra narodila, tak trošku mě začal přijímat, ale malinko, hodně malinko. A teď vám řeknu, proč o tom mluvím. Protože v tomto světě je mnoho nepřijetí a v tomto světě je mnoho odsouzení. A i kdybychom udělali cokoliv, kdybychom se rozkrájeli, tak vždycky kolem nás budou, ať už je to v zaměstnání, ať už je to v rodině, ať už je to mezi známýma, vždycky tam budou nějaký lidé, kteří budou mít něco proti nám, kteří nás nebudou přijímat, kteří nás budou odsuzovat a ať uděláme cokoliv, tak oni nás nikdy nepřijmou. Častokrát se lidé ve světě setkávají s ponižováním, s nepřijetím, s pohrdáním a zesměšňováním a v jejich životech to posléze může napáchat obrovské škody a častokrát lidé slýchávají zlořečení od svých nejbližších a právě tyto slova zlořečení vypalují navždy cejch do jejich duše. A tato slova odsouzení používá ďábel, aby přinesl strach do lidských životů. Můžeme přemýšlet každý z nás, kolik máme v životě těchto odsouzení, který nás zastrašují, který nás brzdí. A někdy to můžou být zdánlivě jenom maličkosti. Tento svět je pod nadvládou ďábla a je to svět, ve kterém vládne hřích. A proto je zde na denním pořádku odsuzování a nepřijetí. Ale takovéto věci by neměly pronikat do sborů. Sbor je církev Ježíše Krista, která již zvítězila nad tímto světem. Je to církev, kterou brány tohoto světa nemohou přemoc. My přicházíme do sboru, každý z nás, protože my se toužíme setkat s Bohem, s tím živým Bohem. A přicházíme do sboru, protože my si toužíme odpočinout od tohoto světa. Naše uši potřebují odpočinutí od zlořečení a vulgarit, která každodenně slýcháme v tomto světě. Naše oči potřebují odpočinout od těch hnusů, co vídáme v našem světě. A naše uši také touží slyšet hlas našeho pastýře. Touží slyšet slovo Boží. Tento svět je místem, kde budeme neustále prožívat nějaké nepřijetí, nějaké odsuzování, kde neustále budeme mít nějaké konflikty. Je to válečná zóna, ale každý sbor by měl být místem míru. Měl by být místem míru ve válečné zóně tohoto světa. Ostrovem v klidu v moři nenávisti. Martin tady přednedávnem mluvil o tom, že neexistuje žádný super sbor, že neexistuje žádný super pastor, ani žádný super služebníci a že sbor je místo, které se skládá z lidí a proto jako lidé my jsme nedokonalí a děláme chyby, ale i přesto se potřebujeme snažit, aby jsme spolu všichni vycházeli. Sbor je totiž místem, kde ďábel nejvíce útočí a útočí právě proto, že my už mu nepatříme, že my patříme Bohu a díky tomu, že my dobře víme, komu patříme, tak se nesmíme nechávat používat. A to i v tom případě, že náš sourozenec se bude nechávat používat. Potřebujeme udělat sbor místem, kde se lidé cítí bezpečně, kde neprožívají ty samá příkoří jako ve světě, ale kde se z těchto věcí uzdravují. Ve světě je nedostatek lásky, ale náš Pán Ježíš Kristus, on je nevysychající zdroj lásky. On nám dává tu lásku druhým, ukazuje nám, jak máme odpouštět a že máme milovat bližního svého, ale také, že máme milovat i nepřátelé. Na začátku jsme četli, já jen přečtu jeden verš z té pasáže, kterou jsme četli na začátku, Lukáš 6, 36. Buďte milosrdní, jako je milosrdný váš otec. Náš otec je maximálně milosrdný, on nám odpouští všechno, pokud my chceme, pokud my to vyznáme. A Bůh je ten, který nám dává neomezenou lásku, a my tak máme sílu odpouštět tou samou láskou, jako odpouští náš Pán, s vědomím toho, že Bůh miluje každého a že zemřel i za ty, které vnímáme jako své nepřátele. I když je to náš nepřítel, tak přesto, že nám škodí, že nám ubližuje, že po nás jde, že nás chce někdy vymazat ze světa, tak i on může přijmout Boží milost. I on se může setkat s Bohem. Ježíš zemřel na kříži i za ty,
kteří nám škodí, kteří nám ubližují, a zemřel i za ty, kteří nás soudí a kteří nás nepřijímají. A i přesto, co se nám děje v životě, i přesto jim potřebujeme žehnat, aby oni poznali Ježíše Krista, aby oni mohli být osvobozeni z těchto ďábelských věcí. A důkaz Boží lásky v našich životech je to, že dokážeme milovat své nepřátele neskutečně velkou Boží láskou. My potřebujeme aktivně projevovat lásku a zájem o lidi z našeho okolí a stejně tak i ve sboru své sourozence a přicházet s aktivní a nežištnou nabídkou pomoci. My potřebujeme v každém sourozenci vidět Boží dítě a hledat to dobré, co do něj Bůh vložil, naučit se milovat každého sourozence, ale přitom nepřehlížet jeho chyby, ale umět ho v lásce napomenout a taky někdy potřebujeme mu říct nějaké tvrdší slovo, aby si uvědomil, co vlastně dělá. A dnešní den jsme zpívali písničku Hosana nebo chválu Hosana a tam je takový jednoslovní spojení, které je mojí modlitbou a to je dej mi lásku k milování dětí svých a pokaždý, když já jdu do sboru, tak já se tuto modlitbu modlím. My potřebujeme hledat lásku někdy i ke svým sourozencům a potřebujeme taky se naučit odpouštět. Ježíš hovořil o tom, že my máme až 70x7x odpouštět a je to už asi 8 let, kdy já jsem přišel poprvé do tohoto sboru. Pozvala mě Peťa, moje žena, a pamatuju si, že poprvé ona, když jsem přišel, tak první co bylo, že mi koupila pití. A když jsem přišel zase po čase do sboru, tak zase byl někdo jiný, kdo mi koupil pití. A byla tam třeba Jana Grznáru, která měla na starosti bar v tu dobu a ona mi nalila nějaký pití. A potom tam byl třeba Igor, nebo třeba Radek, nebo Máří na mládeži. Já se teď omlouvám, pokud mi jste mi někdo koupil pití a já jsem ho nejmenoval, tak už je to přece jenom trošku další doba. Ale já jsem pak šel kupovat jednou pití a já jsem si uvědomil jednu věc. Já už jsem tady ve sboru půl roku a vždycky za tu dobu mě někdo koupil pití. Vždycky jsem od někoho dostal pití a pro někoho to může být třeba nesmysl nebo nějaká maličkost nebo nějaký detail, ale pro mě je to ten největší důkaz Boží lásky, kterou jsem našel ve svých sourozencích. Vlastně díky tomu, že Boží láska se promítala a stále promítá do Božích dětí, do mých sourozenců, já jsem mohl poznat živého Boha a mohl jsem být uzdraven z těchto věcí, o kterých jsem zde na začátku mluvil. Nebylo to tím, že někdo mi říkal, to musíš, to nesmíš, nebo tady čti tyto verše, ale bylo to, že Bůh se mě dotknul skrze lásku křesťanů, skrze lásku Božích dětí a to, co jsem tak zoufale hledal ve světě, já jsem poznal v tomto sboru. Bůh mě uzdravil z těchto věcí a věřím, že stále mě ještě bude uzdravovat, protože je ve mně ještě stále hodně špatných věcí. Sbor je místo, kde my se můžeme zbavit všech pout, které pochází z tohoto světa. A mé osobní svědectví je, že jsem získal od Boha uzdravení díky Boží lásce sourozenců, ale zejména taky díky pravidelnému sborovému životu. A proto mě někdy mrzí, když vidím ve sborech, že ty samé věci, že to samé jednání, které se děje tam venku, že se to děje i v naší církvi. A my jsme nepřišli kontaminovat církev tímto světem, ale my máme úkol od Pána, který je tím, že my máme přinášet uzdravení do tohoto světa. Jaké je to před Pánem, když sůl země se promění ve žluč, když slanost se změní v hořkost? Představte si člověka, který je ve světě. Je zraněný, je nemocný, je odsuzovaný, nepřijatý, nic pro něj nemá cenu, nemá naději a nechce vlastně ani žít a hledá z toho cestu ven. Pak přijde někdo, kdo ho pozve do sboru a on přijde do tohoto sboru a uvidí tu samou tmu, jako je tam venku. A když po čase odejde ze sboru, třeba jenom proto, že se tam necítí dobře, může být pak ještě víc zraněný, než byl zraněný ve světě. Já jsem našel uzdravení v tomto sboru a mojí povinností je to samé předávat dál. Každý křesťan je zodpovědný za život ve svém sboru a Bible píše, že my jsme jako poslové míru. Proto potřebujeme být ti, co rozsévají pokoj, a to nejen ve sboru, ale i mimo sbor. Jakub, 3. kapitola, 18. verš, je tam napsáno. Ovoce spravedlnosti sklidí uboha ti, kdo rozsévají pokoj. A já se často divím, jaké nesmysly a malichérnosti dokáže člověka odloučit od lásky Kristovi. Někdo říká, on se na mě tak dívá, on se na mě dívá takhle, tak zle. Proč zrovna já musím mít takový pronásledování, proč zrovna já? A nebo někdo říká, já už chodím do sboru, že tam je jenom ten, nebo kvůli tomu a kvůli tomu. A je potom dobře vidět, na čem stojí naše víra. Bible píše, blaze tomu, kdo se opírá o Boha a ne o člověka. Celý náš život se potřebuje opírat o Ježíše Krista. On je ta skála věků a neexistuje už nic stabilnějšího, konstantnějšího a pevnějšího.
než je Ježíš Kristus. A na této skále my potřebujeme budovat tento sbor, církev, kterou brány Hades nepřemohou. Kolem nás je mnoho lidí, kteří jsou zraněni, kteří jsou zklamáni tímto světem, kteří jsou zklamáni vlastním životem a oni se potřebují setkat s Bohem, mít zázemí ve svém sboru, kde se mohou uzdravit a dostat se z těch ran a z těch jizev, které si sebou přinesli z minulosti do tohoto sboru. A my potřebujeme budovat sborové zázemí, kde se každý cítí svobodně a bezpečně, ale zároveň se v tomto sborovém prostředí učí poslušnosti Bohu a jeho přikázáním a kdy my se nebojíme také tohoto člověka napomenout a vyvést ho z těch věcí. Já jsem zde mluvil v úvodu, jak jsem chodil po vesnici a viděl jsem skrze okna ty oči, které mě odsuzovaly a viděl jsem ty lidi, které se schovávali za těma oknama, za závěsama. A kdysi dávno, před 2000 lety, chodil Pán Ježíš po Izraeli, kázal a uzdravoval a chodil kolem domů a spoza oken ho také pozorovalo mnoho lidí a někteří rovnou ho odsoudili, ale byli tam někteří, kteří přistoupili k tomuto oknu a poslouchali jeho slova. Jiní dokonce sebrali odvahu a vyšli ven poslouchat jeho slova, toužili ho vidět, toužili ho spatřit ještě blíže, ale pouze malá hrstka lidí to byli ti, kteří se rozhodli ho následovat. Jsou to ti, které si pečlivě vyvolil již před stvořením tohoto světa. A i nás si takto pečlivě vyvolil a my potřebujeme plně vstoupit do jeho přítomnosti a milovat ho celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou myslí. A stejně tak my potřebujeme milovat naše sourozence a milovat tak všechny lidi kolem nás. My všichni jsme jeho děti a on nás spojil neskutečnou boží láskou. Kdyby nebylo boží milosti, nikdy bychom se nemohli setkat. A je to právě jeho milost, co nás spojuje, abychom společně žili v jednotě, ačkoliv my jsme různí. Někdy nemáme společné zájmy, nemáme ani společné postavení, nemáme ani společné vzdělání, ale jediné, co nás spojuje, to je naše víra v Ježíše Krista a i přes naší rozličnost nás Bůh spojil dohromady, abychom my budovali jeho církev, abychom společnými silami vytvořili území míru a bezpečí v tomto hříšném světě, kde se budou lidé uzdravovat, kde lidé budou přicházet a budou se dít v jejich životech znamení a zázraky. Já poprosím chválící tým a budeme se modlit nakonec a já bych se chtěl modlit, abychom byli zdravý a silný sbor, který roste duchovně i početně a abychom také narovnali svoje vztahy. Haleluja, Pane Ježíši, já ti děkuju za tento čas a chválím tě, Pane. A modlím se, Pane, aby každý z nás, Pane, dnešní den toto slovo si vzal ke svému srdci, aby jsme dokázali odpouštět, Pane, a taky hledat, Pane, v našem sourozenci to, co si do něj vložil dobrého, Pane. Já se modlím, aby tento sbor byl silný a velký, aby to bylo místo uzdravení, kde se budou dít zázraky a kde se budou dít znamení. Tak prosím tě, Pane, já se modlím za každého jednoho z nás, Pane, aby se z nás dotýkal, Pane, aby si z nás používal, Pane, aby my jsme byli jako ti, kteří předávají mír, Pane, který nosí pokoj do tohoto světa, Pane. My jsme se uzdravili, Pane, a je mnoho lidí v tomto světě, kteří jsou takto zranění, kteří potřebují uzdravení. Tak prosím tě, Pane, naveď nás na ty lidi a modlím se, aby to, co jsi nám dal ty, Pane, aby to jsme předali dál, aby jsme to dokázali předat dál, Pane. Tak já ti děkuju za každého jednoho z nás, Pane, a modlím se ve tvém svatém a úžasném jménu Ježíš. Amen.